sa zrála. Mama, kami, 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 oh yeah. Mama, kami, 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 yeah. Mama, kami, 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 rozprávať stále znova večný príbeh o láske, ktorá príde rozprávať jej stále znova, ktorú, ktorý má za zrád. Mama, kami, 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 kde? Oh yeah! Mama, kami, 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 kde? Kami, kde? Mama, kami, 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 kde? Kami, kde? Všetci ťa tu majú rádi, kami, kde? Aj, aj, aj! Lepší než to držet. Velmi pěknou poslušnost, kdy nám psovod ale malinko více pomáhá pejskovi v obratech, nakláníme se, to je jenom do budoucna u hypotrojek, tam už jsou za to obrovské ztráty, tady přece jenom přivíráme trošičku oči. U přivolání psa tady bylo mírně křivě k noze, hodnotím známkou velmi dobrou, jinak velmi pěkné provedení, ovladatelnost psa, tady právě byly ty pomoci a malinko křivěji přisedá, hodnotí známkou velmi dobrou, sedni lehni, tam si pomalu sedá, ta poloha není úplně dokonaná, hodnotím známkou velmi dobrou, odložení psa za pochodu, to bylo výborně, zaujímutá poloha, ale musel tam být dvakrát dát povel k usednutí, hodnotím známkou dobře, a podvolný, tam bylo malinko pomalej, hraje se s ním a byl tam problém u přisednutí k noze, ale celý ten aport musím hodnotit známkou velmi dobrou, protože velmi v tom globále velmi pěkné provedení. U odložení psa tam jsme bohužel zhavarovali. Tam nám Fenečka nebo pejsek nevydrželi celou dobu a šli se nám podívat za páníčkem, takže tam je to bohužel známka nedostatečná a díky tomu tento krásný výkon se nám zhatil v 48 bodů. Gratuluju.